Vítejte u videa, kde si představíme stránku csgodoty.com. Nachází se tu zatím pouze ruleta, ale brzy se přidá nějaký ten coin flip a podobně. Když půjdete do kolonky Free Points a zadáte kód, který bude na obrazovce, tak dostanete 3,5 tisíce coinů, což je 3,5 eura. Nezapomeňte to sdílet přes Facebook a dostanete 1000 coinů. Když se vám podaří udělat z 3500 coinů udělat profit, tak to je dobrý, protože na to, abyste si mohli skin vybrat, tak musíte depozitnout 7500 coinů, což je 7,5 euro. A když uděláte z 3500 coinů třeba 7000 a depozitnete 7500, tak máte 14500 coinů. Tady můžete vidět, že nějaký ty pěkný skiny stránkama, takže good luck, have fun a nezapomeňte použít můj kód a čus u dalšího videa.